Válka s Nilfgaardským císařstvím si vyžádala tisíce životů. Všude vládl hlad a mor a smrt si nevybírala. Jen pár elfích a trpasličích bojovníků našlo útulek v hustých lesích, kde se hotovili k poslednímu zoufalému boji. Králové i čarodějové proplítvali ovoce svého vítězství v hádkách. Lid z měst a vesnic se často ptával, co se stalo se zaklínači. Modré hory severně od Kedven. Rok 1270, 5 let po Velké válce. Všechno je v pořádku. Nemám ponětí, kde jsi byl. Důležité je, že jsi naživu mezi svými přáteli. I když vypadáš, jako bys právě vylezl z hrobu. Na to si nevzpomínám. Brzy si promluvíme. Blížíme se ke Kaer Morhen. Jsme doma. Jo, přiveď Triss. Váš čas nadešel, zaklínači. Užívejte si života, dokud můžete. Co ta paráda? Pořád to opakuju, po piruetě vždycky musí následovat paráda. Pokaždé. Od chvíle, co tě našli, uběhly skoro 2 dny? Moje zotavení je hlavně tvoje zásluha. Díky, Triss. Pamatuješ si něco? Moc ne. Koukni dolů. Znám ty finty. Pirueta, odskok, sek. Nevím proč, ale když s tebou mluvím, cítím něco víc. Geralte, mě... Musím si to promyslet. Zase si vzpomeneš. Čas v Kaer Morhenu plyne pomalu. Vyšlo to! Nebylo to nejhorší, odpočinci. Co myslíš, Geralte? Je už na stopu připravený? Počkejte na ostatní! Je sám.
Magistr slíbil 50 orenů za každýho hnusáka, co zabije. Je můj! Vesemire, máme společnost. Zamyká bránu. Geralte, popadni meč z toho panáka. Jak je ti? Fajn. Víte někdo, co jsou ty lidi zač? Obyčejní banditi by na Kaer Morhen nikdy nezaútočili. To vím taky, Ranuncul. Ale mohla bys vyzkoušet něco z té své magie. Dost! Musíme to vzít jinudy. Na horní nádvoří. Co se to děje? Snaží se prorazit bránu. Bez beranidla se můžou snažit jak... Do prdele! Co to je? To je chiméra. Buďte ve střehu. To je Savola, znám ho. Nechutně cti žádostivý mák, který nemá žádné skrupule. Jdou sem. Připravte se. Je jich tu víc. Pronikli i na horní nádvoří. Ten v těch brýlích je magistr. Nájemný zabiják. Cítím magii. Mezi nimi je čaroděj. Cestu znáš. Do práce.